Je tu poslední ostříháno tohoto týdne, tentokrát z Pardubic. I dnes vás ale čeká klasická proměna během pouhých 3 hodin. A kdo jí bude mít na starosti? Ahoj, já jsem Marcela, je mi 35 let, jsem svobodná mamka, mám 10letou dceru Adélku a co bych o sobě řekla, mám ráda lidi. Na téhle práci mě baví to, že ty lidi proměňuju a že odcházejí s úsměvem. A že si myslím, že občas jsem jakoby takový jejich psycholog a že opravdu jim to dělá dobře se tady vypovídat a odejít s čistou hlavou, to mi dělá asi dobře. Co nám o Marcele řekne její šéfka? Marcela je pro mě jednoznačně vynikající kadeřnice, taková ta, co bylo prostě dáno z hůry a kdyby dělala něco jiného, tak je to hřích. No a neusíná ale na vavřínech, hrozně na sobě pracuje a asi to, co rozhoduje v té úspěšnosti u klientů, proč se k ní rádi vracejí, tak si myslím, že je takový ten její opravdu přístup k té práci k zákazníkovi, kdy pro ní je prostě každý zákazník výzva. Marcelo, proč jsi se vlastně do naší soutěže přihlásila? Já jsem se přihlásila do soutěže Ostříháno, protože já jsem strašně soutěživý typ. Chtěla jsem, že mě to zase posune o krok k nějakému cíli výš. I sama sobě chci něco dokázat, ne ostatním. Já jsem člověk hodně upřímný. Musím říct, že málo kdy teda zalžu, ale ta upřímnost ne každému sedí. Žiju jenom vlastně dcerou a prací. Prostě to je celoroční moje náplň. Jsme na všechno spolu, sami a jsme takovej tým. Marcelo, co máš na své práci nejradši? Velký proměny mám ráda a když se ta zákaznice mě plně oddá a důvěřuje mi a můžu to na té její hlavě zužitkovat, tak to je pro mě asi nejlepší, co může být. Kdo má podle soupeřek největší šanci na výhru? Podle toho, jak se Marcelka celé 4 dny jeví, tak si myslím, že vypadá, že by měla mít co předvíst. Myslím si, že Marcela má radši extravaganci, má asi určitý takovej svůj styl. Tam myslím, že bude hodně bojovat dneska, že to bude hodně zajímavý. No, já jsem zvědavá, nevím, jaký typ Marcel preferuje, jestli spíš extravaganci nebo spíš takový ten přirozenější typ. Očekávání jsou velká, pojďme se podívat, kde vlastně Marcela pracuje. Dobrý den, vítám vás u nás v salóně. Tady máme recepce, kde se objednávají lidé a ukážu vám celé naše kadeřnictví a půjdeme nejdříve do pánského sektoru, kde stříháme mužský. A tady jsou kolegyně, které ústavičně pracují a jsou šikovní. Představuji si větší salon, kde pracuje víc kadeřnic. Další místo, kde se všechno odehrává, ty účesy a krása, tak to je dámský sektor, dámský oddělení. My jsme se s Marcel bavili, ona říkala, že tam s ní pracuje víc kolegín, takže si představuji, že to bude nějaký větší, že tam bude tak těch 5 kadeřnic zhruba. Tady máme mycí boxy. Máme jich tady hodně, protože je nás tady hodně kadeřnic. Salon Marcela si představuji hodně velký, tulnej, ale nevím, jestli se tam úplně všichni budeme cítit dobře. Tak tohle je moje nádobíčko a toho si cením nejvíc a tohle mi vydělává peníze. Tyhle nůžky, ty mám ještě od učňáku, ale neměnila bych je ani náhodou. A tohle bude pro dnešek moje místo. Myslím si, že Majda bude ve stresu, protože se mi trošičku jako stresmen jeví. Na dnešní proměnu se moc těším, ale jsem strašně nervózní. Já jsem takový stresmen věčnej. Takže když o něco jde, tak stresuju. Jsem zvědavá, koho mi přivedou. Marcele bych vybrala modelku nějakou, aby taky mohla ukázat, co v ní je. Těším se na tu proměnu a řádně si to doufám můžeme. Marcela má poslední minuty na přípravu, soupeřky už jsou totiž za dveřmi. Tak já vás teda tady vítám v tomhle obrovském kadeřnictví, není to moje, ale pracuju už tady nějakou dobu, tak doufám, že se vám tady bude líbit a dneska naposled, holky. Na dnešní poslední den. To povede. Děkuju. Tak, půjdeme někoho najít, ne? A buďte na mě hodní. Jako každý den. Vlasová kontrola opět vyráží najít modelku na proměnu. Já jsem si pro soupeřky připravila hodně jídla,
abych si je podplatila, aby mi našli nějakou krásnou modelku. Dobrý den, vlasová kontrola Ostříháno, šla byste s náma do proměny? Asi jo. Asi by mě to zajímalo. A to myslíte jako kdy? Teďka hnedka. Ježíš, tak to nemůžu teď. Já jedu bohužel, já tam mám návštěvu. Tak to nás mrzí, to se nedá nic dělat. Nevadí, tak každopádně vám přejem hezký den, nashledanou. Chtěla bych věkový rozmezí tak 18 až 65. Mám vyzkoušeno, že tyhle zákazníci se nechají trošičku zvyklat a udělat si cokoliv na hlavě. Dobrý den. Vlasová kontrola Ostříháno. Můžeme se vás jenom zeptat, šla byste s náma do proměny? Ne, děkuji. Nešla byste? Je to na 3 hodinky, všechno zadarmo. Jo, jste hodný, jako líbí se mě to, jako dívám se na to, ale já to přenechám někomu jinému, jo? Dobře, tak vám děkujeme, hezký den, nashledanou. Dobrý den, vlasová kontrola Ostříháno, šla byste s náma do proměny? Teď. Ježiše, na jak dlouho to je? Zhruba na 3 hodinky, všechno je zadarmo, udělávám vizáž, výborná kadeřnice, kosmetička. Tady hnedka v takže vlasy nabarvit, všechno se domluvíte s ním. Všechno máte zdarma, veškerou vizáž. 3 hodiny? 3 hodinky. Tak si klidně zavolejte, Klidně můžete zavolat, jestli je potřeba, jo? Slečna je krásná, má přirozený vlásky. Hlavně, no. To by bylo ideální. Tak mám čas. Jo, super! Doufám, že na mě budou hodní, protože já jsem při výběru modelek pro ně byla taky hodná. Modelku máme. A koho jsme to vlastně na ulici ulovili? Dobrý den, tak jak se nám jmenujete? Já jsem Katka. Jste Katka? Já jsem taky Katka. Já jsem Jarmila. A já jsem Monika. Ale to by tam si připomenout. To nevadí, to si v průběhu zapamatujete. Super. A odkud jste? Já pocházím teda z Hradce, ale už 2 roky bydlím tady v Pardubicích. A máte představu nějakou o dnešní proměně? Ježiš, vůbec ne. Vůbec ne? Vůbec netuším. Já tomu jakoby nerozumím, tak jako nikdy jsem kadeřnici do toho nekecela. A necháte se zkrátit? Asi na Ježka ne teda. Na Ježka ne. Ale povolíte trošku volnější ruku. Tak to určitě ne. Jo, tak fajn. Já už jsem jakoby dlouho nosila nějaké číro na hlavě a teď už delší dobu mám to je, výborně. Tak já si myslím, že vás budeme představit Marcelce. Naší kadeřnici. Jo. Tak jdem. Tak jdem. Dobře si dnešní modelku Andreu prohlédněte. Za chvíli se Marcela pustí do její proměny. Mimochodem, co na modelku říká náš odborník Michal Zapomněl? Kateřinu bych nejraději proměnil já sám. Lehce měděná barva, světlejší základ, no a nebo krásná čokoládová à la femme fatale. Tak která to vyhraje? Která Kateřina zvítězí a na nějaký čas opanuje její osobnost? Nenapínejte mě a ukažte mě už rychle fotografii po. Tak Marcelko, máme tady pro tebe modelku. Dobrý den, já jsem Marcela. Ahoj, Katka. Tak si budeme týkat. Jo, Katka. Tak jo, ahoj Marcela. Takže spokojenost? Díky moc. Jsem krásná, že? Takže jsi připravená? No. Můžu ti to odstartovat? Pořádně to. Takže holky. 3, 2, 1, teď! Kaťo, díky, že jsi mi šla modelem. Já tě u nás vítám a chtěla jsem se tě zeptat, co mi dovolíš všechno. Co se týče dílky vlasů, jestli můžu o nějaký větší kus, nebo jestli to necháš na mě úplně. No spíš, co bych nechtěla, bych měla třeba vyhledat 1/2 hlavy a zbytek mi ne, určitě, určitě to nebudeš mít jako já, nebo? Jo, super. Jinak, jako je ti to jedno? Abych to dala do culíku alespoň. Jo, do culíku. Můžu sundat tu čelenku. A ještě tě poprosím šátek dolů. Abych totiž viděla, jaký máš krk. Dneska od máce čekám hodně. Já jsem taky zvedavá, jak se s tím poradí. Posledně viděla všechny nás, jak jsme pracovali, tak si doufám. Přemýšlím. Máš jakoby dost velký čelo, vysoký. Takže co bys řekla na ofinu, když ti udělám? Takhle, pokud mi to bude slušet, tak mi asi jedno, co tam bude na té hlavě. Chtěla bych udělat jakoby razantní změnu. Když ti nechám delší vlasy, jestli můžu použít výraznější barvu na ty vlasy, jestli to nebude vadit. Jakou výraznější? Co třeba zrzečku, kdybychom udělali. Až takhle? No já si totiž myslím, že ty tvoje pihy a zelený oči, že bychom udělali zrsku.
Já bych modelku upravila střihově, nechala bych delší vlasy určitě. A hodně bych pracovala na struktuře střihu. Já jsem přemýšlela nad ombré, že bych to zasetlala možná od koncu. Takže Káťo, já už mám vybráno. Uděláme teda zrsku z tebe. Super, budu ti věřit. Jo, a ostříháme, necháme ti delší vlasy, akorát to trošku zkrátíme, prostříháme toto, ale udělám si do toho ještě světlejší melír, a který pak uvidím, jestli ho teda zašamponuju ještě do větší zrz, anebo jestli ho necháme světlej. Tak jdem do toho? Jdeme do toho. Příjemné posezení u vašeho oblíbeného pořadu vám přejí trendové sedačky Fáze. www.sedačkyfáze.cz. Tu mi fai girar come fossi una bambola. Poi mi butti giù come fossi una bambola. Non ti accorgi quando piango, quando... Matony. Chuť z přírody, vášeň pro život. Už 140 let. Nový Stress Protect. První antiperspirant proti tomu nejintenzivnějšímu potu od značky Nivea. Protože nikdy nevíte, jaké stresující situace může den přinést. Žádné pocení ze stresu, žádný tělesný zápach. Nový antiperspirant Stress Protect od značky Nivea. Také pro muže. Nový antiperspirant Stress Protect Nivea Men. Vše začíná u vás. Ty jsi tou radostí, s kterou vždy chci být. Jsi bouří, která kříží cestu mou. Jsi životní harmonie, o které každý sní. Merci za to, že jsi. Merci za to, že jsi. Jako experti na optimalizaci úvěrů sloučíme do jedné půjčky všechny vaše úvěry, ušetříme vám peníze a vy budete splácet méně. Navíc si jednoduše a rychle můžete půjčit více. Nechte nás šetřit vaše peníze. Vítejte v Unicredit Bank. Aloha, teď to bude tropické. Tropické, ovocné a opravdu lahodné. Marakuja. Nové NIM 2 Smile Gummy. Fio. Bezkontaktní, stejně jako naše platební karta. Fio banka. Děti, podívejte, nový pečopáci se k vám přikutálí. Zvířátka se změní v kuličky a v potrubí najdou cestičky. Úžasné! Kuličkové pečopáky najdete samostatně nebo v hracích setech. Pečopačky pozor, je tu další Little Pet Shop Show. 2. listopadu na výstavišti v Holešovicích. Vystoupí Sabina Křováková a Laci Strike. Každý soutěžící dostane dárek. Partnerem akce jsou prodejny hraček Bambule. Ale vždyť si mi to slíbil. Právě teď přijde vhod. Pro auto. Povinné ručení s nejvyšším bonusem za jízdu bez nehod, které můžete kdykoliv vypovědět. Vyzkoušejte si nás. Wistenrod. Přijde vhod. Pickwick stvořil čajové delikatesy přímo pro mě. Třeba lahodnou karamelizovanou hrušku. Se špetkou z kořice. Nebo hřejivý Pickwick sladké jablko a delikátní novinku horké maliny s vanilkovou zmrzlinou. Díky řadě Pickwick čajové delikatesy uvidíte, co dokáže čaj. Jako já. Vychutnejte si snídaní se sušenkami Bebe Dobré ráno. Jedinečnou kombinaci cereálií, medu a oříšku. A ráno vám bude do skoku. Bebe Dobré ráno. Energie na celé dopoledne. Nový účes, moc ti sluší. Nyní se podívám na tvoje šaty. Páni? Jsou tak vytahané, že mi není vidět pas. A už si vyzkoušela dreft? Dreft. Moje milá, pokud chceš oslnit svou úžasnou postavou, tvoje oblečení si musí zachovat svůj tvar. Na praní jemného prádla používej tekutý prací prostředek Dreft, který pomáhá zachovat tvar a barvu oblečení. Ty šaty ti báječně padnou. Dreft. 100% navržen pro ochranu tvaru oblečení. Vítězit spát, když na scénu vtrhne Plišment. Turné světový, máme hlasy Plišment.
Sesbírej si Plishband za nálepky v Bile. Za každých 200 korun nákupu dostaneš 1 nálepku a za 30 nálepek člena kapely. Lindor 200 gramů jen za 99,90. Sleva 33%. Byl přesně podle mého gusta. Našich 3000 obchodních zástupců je vždy tam, kde jsou naši zákazníci. Provident. Pro všechny, pro vás. Navštívili jsme několik pražských hospod, abychom otestovali chytré pivo Staropramen. Jak hrajou? Je vybaveno unikátní funkcí seznamovacích frází. Co tady dělá taková hezká holka sama? Staropramen. Jedno nás spojuje. A teď si vyber pořádnou hudební výbavu. Dej si Staropramen a hurá na mol.cz. Rozdáváme 10 000 slev na elektroniku. Více na staropramen.cz. Snadno vám poskládáme hypotéku s nízkými splátkami na 7 let. Hypoteční banka. Zkraťte si cestu domů. Jsi to nejcennější v mém životě. Chci ti dopřát vše, co potřebuješ. Mateřské mléko je pro tebe nejlepší. Proto jsem po období kojení zvolila Hyp Biokombiotik. Jediný z unikátní kombinací prebiotické vlákniny, přírodními kulturami mléčného kvašení a omega-3. Navíc v biokvalitě. Dá si někdo čaj? Tak si dám sám. Je tam taky z příchutí lesního ovoce. Tak to si dám. Když jsem se ptal, tak nikdo nechtěl. Každý ve vaší rodině miluje ovocnou chuť čajů Saga. A dárek za jakákoliv 3 balení si také zamilujete. Dětskou termolžičku. Hledá se nejlepší kadeřník v Česku. Profíci i amatéři, hlaste se do soutěže, jaká tady ještě nebyla. TV Barrandov startuje pořad plný krásy a proměn. Kadeřníci i celé kadeřnické týmy, přihlaste se a soutěžte všichni proti všem na ostří nůžek. Přihláška na www.barrandov.tv. Kamkoliv na světě přijdete, řeknete harapes, dostanete pivo zadarmo. Daniel Rose. To je poměrně veselý pořad, jako živej. To je strašně veselý pořad. Jsi ošklivej. Marcela Březinová. Jak to ne? Já mám ještě náhradní tady. Sejdeme se na Cibulce. Zítra ve 22:25 na TV Barrandov. Václav Vidra o své celoživotní lásce. Pro mě je kůň prostě partner. A Rudolf Jelínek o majorovi Zemanovi. My jsme to brali jako normální práci. Exkluziv. Zítra ve 21:25 na TV Barrandov. Barrandovský vzrušující pátek spustí Jackie Chan s další dobrodružnou výpravou. Pokračovat bude Heidi Janku se svými ožehavými tématy a na závěr večera nás krásná Ryan zavede do světa upírů, božská relikvie, Intim Night a Blood Ryan. Dnešní večer na správné adrese na Barrandově. Příjemné posezení u vašeho oblíbeného pořadu vám přejí trendové sedačky Fáze. www.sedačkyfáze.cz. Zdá se, že Marcela má jasno, z modelky Kateřiny bude zrská, takže jdeme na barvení. Jak soupesky hodnotí Marcelino kadeřnictví? Na mě je hodně velký. Na mě taky. Tak bludiště tady. No, já myslím, že Marcel říkala, že jich tady pracuje 10 těch kadeřnic. Tak bychom se mohli jít podívat na kontrolku. Tak jo, tak jdem. Tak co? Ty jo, konečně nějaká barevnost. Člověče, dlouhý vlasy je to mazec na natírání. Chvíli to trvá. A co jsi vybrala za odstíny? Já nevím, jestli vám to teda něco řekne, ty čísla. Já vám řeknu, že to bude zrska. A možná s nádechem lehce do června. A co máš falobale? Falobale, tam je melír. A s tím teprve budu pracovat až na konci úplně. Až uvidím na tyhle přírodní vlasy, jak mi to vlastně chytne, ten melír. Budeš nechávat dlouhý vlasy? No, si chtěla budu opravdu vezmu, jenom protože všichni jste dělali kratší, tak já udělám dlouhý. Já doufám, že to ostříhá nějak trošku razantně, aby prostě ten střih vypadal dobře. Marcel, máš za sebou 1/3, takže máš ještě dost času. A půjdu na sebou mrknout celá. Je dost velký, tak jdem.
Marcele zbývají ještě 2 hodiny a to je, myslím, dost času. Modelka je krásný materiál, je tvárná, má nádherný vlasy, nádherný obličejček, dá se s ní dělat spousta proměn. Pro modelku to bude hodně razantní proměna. Soupeřky se vydávají na prohlídku salonu. Vypadá, že to mají nový teďka, udělaný čerstvě, že to nebude asi moc dlouho tady. Ty obsluhy. Ukáž, jak vypadá? To mám doma taky. No, tak to jsem se neměla dívat. Tak tam si zrovna lehnem. Já jsem myslela, že to je tady. Kde se jde? Jo, hele, a s kožešníkou. Marcela rozhodně nepracuje v malém kadeřnictví, snad se nám tu soupeřky nestratí. Jo, další solárko. A jiný solárko. Červený, tak kdo jde sem? A to se možná i dá zavřít, ne? Zavří tam. No. Takže mě tady necháte. Salon, jak už jsem říkala na začátku, já mám radši menší salony, tohle je pro mě strašně moc velký a jako cítím se tady dobře, ale je to na mě hodně velký. Ale klimato. A jo. Helmy. Ten já nemám. Ten já taky nemám. Ne? Však ten už dneska. Zavídám. Soupeřky necháme šmejdit a vrátíme se za Marcelou. Ta už smívá barvu a navíc si přizvala i pomocnici. Ahoj, já jsem Lucka. My s Marcou se známe už vlastně od základní školy a teprve teď před pár lety se naše cesty setkaly v tomto odvětví. Ráda jí pomůžu dneska a doufám, že se jí to povede, budu jí držet palce. Palce samozřejmě držíme i my. Tak, Maciku, jak jsi na tom? Nestíhám, řekněte mě, kolik je času. Ještě víc jak půl hoďky máš před sebou. A tak jsi tam nechala světlej melír? Nechala jsem, ale já ty melíry nedělám od hlavy úplně někde, takže aby to bylo u hlavy malinko tmavší. A zvolila si měděný odstín a střihovat budeš... Budu se stříhávat postupně, udělala jsem si jenom základní linii a tohle prostě. Já preferuju, aby ta zákaznice si pak doma, jelikož tyhle dlouhovlasý holky se neradi foukají, tak jenom aby dala hlavu dolů a vlastně vysušila a šla, takže to musí být perfektně ostříhaný. Super, tak my tě necháme ještě pracovat A pak přijdeme. Dík. A jelikož čas běží, doufejme, že Marcela všechno stihne. Zatím si dáme malou pěveckou vložku. Já jí pomiluju, ona zase mě, že je zrzatá, trápí srdce mé. Ta barva je hodně světlá. Vůbec jí to ne, tohle to jí vůbec ne. Nemá vůbec pihy, nemá vůbec obočí, žádný názor, vůbec není typ na měděný odstíny a už vůbec ne na takhle světlý. A tím by melírkem nebo světlým melírkem, to si myslím, že tomu ještě ublíží. Barvu bych určitě udělala do takového studenějšího odstínu, tmavšího, aby vynikla. Střihově budu doufat, že ještě hodně propracuje tu strukturu toho střihu. Ta ještě byla, ještě to nebylo u konce. Ahoj, Macku. Ahoj. Tak si na to. No už se blížíme do konce. Finišuješ, jo? Ještě vyžehlíme pořádně. Ještě přežehlíš. Make-up hotovej? Hotové ještě není, ještě dokončím řasy a trošičku vystínu to oko, ale vlastně jsem zvolila líčení očí takový, aby to otevřelo, protože má trošičku zapadlý, aby se krásně rozzářilo. A ještě pak arty a bude. Tak na ten finish máte holky 15 minut. Tak máme co dělat. Jo, tak jdeme a necháme tě pracovat. Holky, chcete něco vidět? Jo? No. Našla jsem ženicha pro modelku. Ukáž. Rozapej. Toho mám nejradši. Ne, teď vážně. Vážně. Co si myslíte? Je to moc světlý. Já bych taky přitvrdila na to. Že zachrání jen fakt make-up. Ale modelka, až vyjde bez make-upu, tak... Marcela má na barvu evidentně úplně jiný názor. Uvidíme, jaký bude výsledek. Stíháme jen tak, protože barva mu působila tím, jak jsme vyžírali ten přírodní pigment, tak to tam muselo být delší dobu. A na úkor toho času. Pošulila jsem stříhání. Normálně dlouhý vlasy stříhám hodinu, aby ten střih byl precizní. Myslím si, že to zase nebude tak hrozně poznat. Uvidíme, jak to poznají kadeřníci. Vlásky jsou sestříhané, je super, ale struktura vlasů tam není žádná, takže střih je hodně nedodělaný. Dokonču rty a myslím, že už je to v celku všechno hotové. Takže budeme se těšit, co na to řeknou spoluhráčky. Čekala jsem, že to bude mít ostříhaný na tupo,
ale čekala jsem, že ty sestříhaný vlasy bude mít jemnější přechody. Jsou tu poslední úpravy make-upu i vlasů a proměna se blíží k závěru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Tak to máš tip-top teda. Hodně na tip-top, ale stihla. Takže spokojená, jo? Dobrý? No, je tam na úkor času, kdy jsme museli vyžrat tu přírodní barvu, aby nám to chytlo takhle světlý, tak tam jsou nějaké nedostatky, čeho určitě uvidíte jako kadeřnice, ale v rámci možností dobrý. Takhle světlá teda byla záměrem. Určitě, takhle jsem to právě chtěla. A jak se cítí modelka? No, je to krásné, jako by za vás. Bála jsem se toho, abych nebyla 1 kilometr daleko, ale perfektní. Jo, spokojená. Kači, to není ještě všechno, ještě tě půjdu oblíknout do našeho velkého auta. Tak pojď. Modelka, tak jak je teď upravená, vyfoukaná, nalíčená, je určitě spokojená, ale ráno, až zjistí, že nemá profesionální make-up, který si sama samozřejmě neudělá, tak se možná sama sebe lekne. Pojízdná šatna se blíží, takže dámy, rychle převlékat. Marcelo, jak jsi se svojí prací spokojená? Já jsem spokojená tak na 90%. Říkám, bylo to na úkor času, aby opravdu ta barva byla probarvená těma přírodníma vlasama, aby to nasytilo ten vlas pořádně a těch 10% prostě je na úkor té barvy, no. Střih, no celkem ušel, vzala jenom konečky, bych řekla, takže jenom, že to vytočila, takže střih nebyl tak markantní, jak jsem očekávala. Je pravda, že nás tlačil čas, ale myslím si, že jsme se s Marcelou s tím profesionálně poradili. S modelkou jsem mi pracovala velice dobře, protože to byla mladá dívka, která měla čistou pleť, takže s make-upem nebyla až tolik práce. Myslím si, že se nám to celkem jako všechno povedlo. Jsem se svojí prací i s Marcelinou spokojená. Make-up si myslím, že ten celek dost zachránil, že zvýraznil modelku, ale obávám se toho, že až se odlíčí, tak nebude, nevím, jestli bude spokojená, až bude odlíčená. Teď už je potřeba jen vybrat nějaké vhodné a ladící oblečení. 3, 2, 1, dostříháno! Tradadí! Tramtradá! Paní podnikatelka Herka. Jo, hezký. A tady už je modelka Kateřina před proměnou i po ní. A co říká odborník Michal Zapomněl? Zvítězila Kateřina Křehká. Líbí se mi základní barva, ale pramínky máme příliš ostré a vylejzají nám z účesu. Kvituji delší základ, ale střih by mohl být více preciznější. Líbí se mi vytočení vlasů z obličeje, které dá vyniknout krásné kontrastní rtěnce. Mně se prostě Kateřina líbí a já dávám tento týden alespoň jeden jediný palec nahoru. Jak je s proměnou spokojená Kateřina? Jsem maximálně spokojená, musím teda přiznat, že jsem se maličko toho obávala, ale jsem spokojená. No, měněná barvička, překvapila mě, střih sestříhaný. Líbí se mi, jak jsi to hezky vykroutila ven, to se mi na tom líbí. Já myslím, že ten blondětý melíř s barvou jsem sjednotila dobře a myslím si, že modelka, že úplně prokoukla a že je nadšená. Dnešní proměnu s Marcely, no, myslela jsem, jako, že to bude větší pecka, vůbec nezvolila dobrou barvu. Já nevím, co k tomu mám říct, no, je to takový trochu zklamání, čekala jsem prostě, že všimla jsem si, že v úhlavy má světlejší a v koncích tmavší, což je zásadní chyba. Barvu měla flekatou, úhlavy barva zářila, konce byly matný, střih nedokonalej, styling taky žádnej, v podstatě nedobrý, takže si myslím, že proměna nedopadla dneska dobře a navíc ten odstín nebyl dobře vybraný. No a jak se cítíš v tom? No nově, cítím se nově. Cítím se fajn. Mně se líbí modelky úsměv. Krásná. Jak ty jsi spokojená s tím? No, tak na 90%, jo. Jo. Musím vyzdvihnout ten profesionální přístup, že si dala fakt jakoby práci s tou barvou i na úkor toho, že potom jakoby ke konci už byly jakoby v časové tísni a bylo to takové narychlo, ale perfektní.
chybí mi tam těch 10%, říkám, čas je krátký na takovouhle změnu, ale šla jsem do toho, věděla jsem, že to bude buď, že se popravím, nebo že dopadne dobře, tak dopadlo to dobře. Ta barva měděná prostě venku vypadá taky jinak než vevnitř.